hotelu rodinu zasáhla smutná zpráva. Ve středu 6. ledna ve věku nedožitých 79 let zemřel po dlouhé nemoci někdejší obránce, dlouholetý trenér vítkovického ligového mužstva, kouč mistrovského kádru z roku 1981 Jan Soukup. Uctíme potom prosím minutou ticha jeho památku. Děkujeme. Končí se utkání na tři, kolik se vyhrává, je tam Oleslav 3-1.